Tak ahoj, vítejte u dalšího rozhovoru, tentokrát s Martinem Tykvou, bývalým fotbalistou z Česka. A s Martinem už se známe od roku 2022, kdy jsem přišel Martin studovat na univerzitu. Martin pochází z Nymburka, ale hrál fotbal v akademii v Mladé Boleslavi, kde byl dokonce kapitánem v mládežnických kategoriích. A v roce 2002 odcházel na University of Central Arkansas. Martin, jaký jsi měl první pocity, když jsi odcházel sem do Ameriky? Tak já nejdřív děkuji za pozvání, samozřejmě je to velká čest tady dneska být a předat svoje zkušenosti dalším a samozřejmě ty první pocity byly víceméně nadšení. Já jsem byl připravený samozřejmě rozvinout svou kariéru a porvat se o klidně profesionální místo v MLS a dále. A byl jsem samozřejmě toho plnej a všechno bylo tak, jak mělo víceméně. Musím teda říct, že samozřejmě, když jsem přiletěl poprvé, tak jsem od Arkansasu nevěděl, co moc očekávat ještě do nedávna. A do té doby jsem moc ani nevěděl, že Arkansas existuje. Člověk samozřejmě v Americe zná takové ty velké státy, města typu New York, Kalifornie, ale pak, když jsem se dozvěděl, že půjdu do Arkansasu, tak to byla velká neznámá samozřejmě. A hnedka první věc, co mě teda velice překvapila na letišti, tak bylo počasí, protože to byla obrovská šílenost, až teploty šplhaly ke 40 v létě. A samozřejmě vlhkost byla šílená, takže člověk se okamžitě extrémně potil a ty tréninky, aspoň na tom začátku v té preseason byly šílený. Takže to byly takový první pocity, ale samozřejmě nadšení a těšil jsem se na to, co ta zkušenost přinese tady v Americe. A když se vrátíme trošičku zpátky, vlastně než si odletěl do Ameriky, jak se na tady tu myšlenku vůbec, že by si do Ameriky přiletěl, spojit to s fotbalem a se studiem, jak se na tady to vlastně přišel? Tak já jsem byl vlastně kontaktovaný tady panem Kubíkem a ten říkal, že se vlastně známe snad od roku 2022. Já si myslím, že se známe ještě dokonce trošku díl, protože jsme začínali spolupracovat už v covidové době, tak já myslím, že možná od začátku 2021, možná do konce 2020, takže už je to minimálně 5 let, co se známe a právě mě kontaktoval s tou myšlenkou, že pomáhá vlastně studentům, sportovcům se dostat do Spojených států amerických a skloubit vlastně tu kariéru sportovce a studenta, což v Česku samozřejmě je těžká záležitost. Takže to mě okamžitě nadchlo, dali jsme se do řeči, sešli jsme se několikrát a už jsme byli na té cestě do Ameriky. Hezký, super. A Martine, potom, jak jsi teda tady přiletěl do Arkansasu, prošel si první fotbalovou preseason a ta sezóna se moc nepovedla a po prvním roce si vlastně transferoval na jinou školu. Co pak se stalo ten první rok a jakýma si procházel zkušenostma? Určitě, tak ten největší kámen úrazu byl určitě počet hráčů v týmu, protože nás tady bylo minimálně 36 hráčů, nebál bych se říct, že možná i víc. V tom prvním týmu samozřejmě, plus ještě UCA má i druhý tým, kde bylo dalších 40 hráčů, bych si tak tipnul, takže vlastně já jsem byl okamžitě označen jako redshirt, což vlastně znamená, že člověk nenastoupí do žádného zápasu v té sezóně, ale ušetří se mu vlastně ten jeden sportovní rok, takže potom tady člověk může být to rok díl. Ale samozřejmě já jsem na tohle nebyl absolutně zvyklý a připravený, protože Boleslavi jsem víceméně nastupoval každý zápas. A byl jsem tím lídrem víceméně v tom týmu a nebyl jsem vůbec připravený na to, že bych tady mohl celou sezónu prosedět nejenom na lavičce, ale vlastně úplně mimo hřiště a dívat se na to z pozice fanouška. Takže z tohohle jsem vůbec nebyl nadšený a proto jsem se rozhodnul, že bych se chtěl podívat určitě někam dál. Super. A pak vlastně se teda přesouval na univerzitu na Floridu, Florida Memorial University. Tam to byla celkem taky krátká zkušenost. Tak nám pověst, jak to tam probíhalo a proč jsi zrovna zvolil takhle Floridu. Určitě tak Florida už zase je trošku zvučnější jméno, tak tam zase určitě spousta Čechů nebo z celého světa lidí má namířeno, nebo je to jejich sen, takže i z tohohle pohledu já jsem se chtěl na Floridu podívat. FMU byla zajímavá varianta, protože tam vlastně přicházel trenér, který měl za sebou nespočet úspěchů a dokonce vyhrával ty svoje soutěže, takže já jsem byl z tohohle nadšenej, že vlastně samozřejmě by se to spojilo se stipendiem, plus bych měl velkou šanci hrát a nejenom hrát, ale udělat tam nějaký dobrý výsledky a zároveň vyhrát i prsten a zase posunout tu kariéru někam dál. Bohužel tam to zase nevyšlo, protože tam byl hodně podobný problém s počtem hráčů, ale zároveň i tam byly bohužel nesrovnalosti v nějaké administrativní správě, kdy my jsme byli domluvení na nějaký částce, která se bude platit a ta nebyla z té strany univerzity bohužel splněna, takže
tohle to mě zase dovedlo k tomu, že jsem se vrátil do Arkansasu, jsem na UCA a už jsem oficiálně ukončil kariéru a studoval jsem jenom jako student. Tak samozřejmě po tady těch nepříjemných zkušenostech, co jsi tady měl, a to jako přicházíš ještě jako mezinárodní student z Česka, máš takovouhle špatnou zkušenost v Arkansasu, špatnou zkušenost na Floridě, tím pádem se vracíš do Arkansasu a ukončil si vlastně fotbalovou kariéru a stal se si jenom v úvozovkách studentem tady v Americe. Co v té době ti procházelo v hlavě, jaký jsi měl myšlenky, jaký jsi měl pocity, co jsi říkal vůbec o Americe, jaký jsi měl vlastně z tady toho pocit? Tak já jsem určitě žádnou zášť vůči těm školám ani Americe necítil. Já si myslím, že to prostě byla zkušenost, která nevyšla. Ne vždycky všechno v životě bohužel vyjde, ale vůbec jsem neměl v plánu se vracet do Česka, dostudovávat třeba tam, takže já jsem vlastně od prvního momentu, co jsem přišel do Ameriky, tak jsem věděl, že chci tady dostudovat samozřejmě a tím to taky skončilo, protože příští semestr samozřejmě už budu mít tu svoji ceremonii a dokončím to bakalářské studium tady. Super. Takže už tady teďka jsi v Americe několik let a vlastně studuješ celou dobu tady v tom Arkansasu. Co by si dokázal říct o tom státě, o lidech, o té kultuře, protože věřím, že pro spoustu lidí, který tady to video uvidí, tak o Arkansasu za prvý nikdy asi neslyšeli a vůbec si nedokážou představit, co to tady je vůbec za stát. Tak co by si za ty léta, co tady studuješ, seš tady mezi těma lidma dokázal říct? Tak je to naprosto jiná kultura. Myslím, že žádný Čech, nebo minimálně 95% Čechů na to není připraveno, co se tady odehrává. Samozřejmě ta mentalita, ta kultura je dost jiná. Arkansas je republikánský, nábožensky založený stát, takže zhruba 80% budou křesťané, kteří samozřejmě věří pevně v Boha, je to na prvním místě u nich ten Bůh a chodí do kostela klidně několikrát týdně a zasvěcují té víře celý život, což bylo pro mě velké překvapení, protože samozřejmě v České republice na tohle už nejsme v dnešní době moc zvyklí, ale samozřejmě to zase přináší ten fakt, že lidé v Arkansasu, ty místní, jsou neskutečně hodní. Jak ta víra vychází z té Bible, že člověk má být k tomu bližnímu svému hodný a milý, tak zase takové lidi, jako jsou tady, já jsem v Česku snad nikdy nepoznal, takže ať už se jedná o tu solidaritu z těch stran mých kamarádů tady, který vlastně mě vzali mezi sebe do rodiny a do dneška vlastně tady mám už takový, jakoby, až chci říct, jednu rodinu, která je pro mě jako v tom rodinném slova smyslu bráchové, sestry, druhá máma, druhý táta, tak určitě to bylo něco, na co jsem já nebyl vůbec zvyklý a jinak Arkansas zhruba 2x větší než Česká republika, ale skoro více než 2x méně obyvatel, takže je tady krásná příroda, určitě doporučuji třeba Petit Jean tady v blízkosti nebo Buffalo River. Vlastně, co bych určitě doporučila, je to taková unikátnost v Arkansasu, tak je Diamond Mine, takže vlastně člověk může jet na takové pole, kde může hledat diamanty a když najdete diamant nebo jakýkoliv drahý kámen nebo nedrahý kámen, tak samozřejmě si ho můžete nechat, takže už je několik případů v historii, kdy se našly několika karátové diamanty a to byl pro mě jeden z největších zážitků, když jsem vlastně přišel na to pole ještě se svým českým kamarádem, který mě navštívil tady a mohli jsme hledat diamanty. No, bohužel jsme nic nenašli, ale je to velká zajímavost, která se pojí především k Arkansasu. Tak to je super, to jsem nevěděl, takže vím, kam razím po tady tom rozhovoru, ale určitě taky věřím, že třeba několik studentů takhle tady mezi přestávkama se tam můžou zajít a to je vlastně skvělá informace, co jsem vůbec nevěděl. A potom, dejme tomu, po těch nehezkých zkušenostech, co jsi tady měl po té fotbalové stránce. Jak by si dokázal hodnotit anebo přirovnat i fotbal z Česka, jelikož si hrál nejvyšší dorosteneckou ligu v Česku, viděl si tam, jak se tam hraje dospělý fotbal, jak by si dokázal přirovnat ten univerzitní fotbal tady, co si zažil, s tím českým? Já si myslím, že to je dost na podobné úrovni. Musíme si teda říct, že já jsem přišel do D1 programu, což je vlastně ta nejvyšší úroveň toho univerzitního fotbalu, co tady student může hrát. A když bych to měl porovnat třeba s Mladou Boleslaví, tak co se týče toho zázemí, tak klidně UCA je lepší samozřejmě. Všechny ty doktory, který máte okolo sebe, ty trenéry, lidi, kteří se o vás starají, tak bych řekl, že to je na srovnatelný, ne lepší úrovni. Je vidět, že do toho se ty peníze hodně lijou, protože samozřejmě Amerika je založená na tom, že musíte platit samozřejmě ty univerzity a to školní, ale ty se potom zase vracejí do těch sportů, ale je pravda, že samozřejmě fotbal není úplně nejpopulárnějším sportem v Americe, takže mnohem víc peněz z té školy
tečou vše do amerického fotbalu, nebo pak už ať je to basketbal a fotbal je pak samozřejmě až na těch nižších pozicích, ale i tak to bylo na dost dobrý úrovni a i herně musím říct, že samozřejmě tady na UCA jsme se sešli v té sestavě několika mezinárodních studentů s Američanama, takže ta kvalita, když vlastně jsem tady byl já, Čech, někdo z Francie, z Německa, tak jsme vlastně přinášeli ten evropský fotbal a ta kvalita byla na velký úrovni určitě. Super, super. A kdyby si měl to stejný přirovnat s českým vzdělávacím systémem, školním, jaký je mezi tím rozdíl v Česku a tady v Americe? Tak já bych řekl, že ta univerzita je dost typově jako třeba gymnázium nebo střední škola v Česku s tím ohledem, že samozřejmě je to kvalitní výuka, je to těžká výuka, když je to v cizím jazyku v angličtině, tak to už je velký přínos. Ale spíš tady člověk sbírá samozřejmě body během celého semestru, ty známky a není to tak jako u nás v Česku, kdy máte prostě 2 velké závěreční zkoušky třeba na konci toho semestru nebo toho vzdělávacího období. Když je neuděláte, tak prostě musíte opakovat. Tady vlastně člověk, když pečlivě sbírá dobré známky během celého semestru, tak potom se nemusí stresovat, že na konci ho čeká nějaká obrovská zkouška, kterou když neudělá, tak je konec. Což mě teda samozřejmě super vyhovuje, ale samozřejmě i v Americe je Final Week, kde máte teda ty největší testy, které by měly být bodově hodnocený nejvyšším jakoby procentem, takže i tam jsou tyhle ty velké zkoušky, ale i kdybyste z nich měli mít klidně tu nejhorší známku, ale během celého semestru jste pracovali pečlivě, tak to neznamená, že prostě musíte opakovat semestr. Takže určitě kvalitní vzdělávací systém, který mě vyhovuje třeba mnohem víc než český. Super, super. A kdyby si měl říct nějakou svoji nejoblíbenější vzpomínku tady, nebo nějaký nejoblíbenější zážitek, co si tady za ty roky v Americe zažil, co by to bylo, k čemu by se vracel? Asi to není k fotbalu, ale jaká by byla tvoje nejoblíbenější vzpomínka tady? Tak já bych řekl, že vzpomínka celkově na Ameriku, protože to je velká kapitola toho mýho života. Vybrat jenom jednu vzpomínku je hodně těžký úkol. Já si myslím, že bych apeloval i na všechny sportovce, že když přestanete aktivně hrát nebo ukončíte svoji kariéru, tak něco ve vás částečně umře a vy musíte si najít něco nového, co vás bude dál v tom životě bavit a čemu se chcete věnovat. Pro mě to bylo například investování, business a finance, takže já jsem si rychle našel novou zálibu, který se do dneška věnuju úspěšně a to mě vlastně posouvá na té cestě v životě dál, takže určitě vzpomínka na Ameriku jako celek, ne jenom jednotlivě. Super. A dokážeš říct, že teďka tvoje nová záliba, že jo, jak jsi říkal právě business investování, se stalo vlastně díky Americe? Že jsi tady tím, že jsi skončil s fotbalem, tak si samozřejmě musel najít novou vášeň pro něco nového. Dokážeš říct, že to je vlastně i díky Americe, nebo si myslíš, že by to taky bylo, i kdyby si zůstal takhle v Česku, nebo že by ses tam vrátil? Já si myslím, že je to 100% kvůli Americe. Já si myslím, že Evropa je úplně jinak nastavená, bohužel v dnešní době. Tady Amerika je pořád hodně kapitalistická země samozřejmě, kde je to nastavené na to investování, na akcie, na prostě vše možné zbohatnutí. Takže tohle mě k tomuhle určitě motivovalo vidět ty lidi kolem sebe, kteří samozřejmě se zajímají o všechny ty firmy, které jsou veřejně obchodované. Člověk je vidí tady na každém kroku. A v Česku bych si tipnul, že bych se k tomu nedostal, takže já jsem určitě vděčný Americe, ať už těm velkým americkým investorům, jako typu Warren Buffett nebo dalším, který mě k tomuhle určitě jako dostali. Dokázal by si říct, že American Dream, ten americký sen pořád existuje, protože je spousta lidí, samozřejmě v Česku, v Evropě, který vidějí Ameriku přes druhý svět, většinou přes jenom zprávy, většinou i třeba hodně negativní zprávy. Myslíš si, že tady to pořád v Americe existuje tím, že můžeš sem přiletět s ničím, tvrdou pílí, můžeš něčeho dosáhnout, je to tady, myslíš, pořád, existuje to tady? Určitě to tady pořád je, ale samozřejmě se to hodně změnilo od ať už 60., 70., 90. let. Úplně bych neřekl, že můžete přijet s ničím a vybudovat jako velký život. To bohužel tak není. Musíte mít samozřejmě nějaký základ a z toho to vybudovat, ale americký sen pořád existuje. Amerika vždycky bude svět neomezených příležitostí a každému bych doporučil, aby samozřejmě sem přijel. Je to jenom o tom ty příležitosti najít, nevzdávat to. A Amerika hodně
bere, ale samozřejmě i hodně dává, takže vždycky se musíte ujistit, že jste na té správné straně barikády, aby vám víc dával, než brala, protože je to hodně zákeřné místo, je to těžké místo, ale určitě, když se s tím poperete, tak ty výsledky přijdou. Skvělá odpověď, super Martine. A teďka, když už tady studuješ v Arkansasu, byl jsi i na Floridě, procestoval jsi nějaký části taky Ameriky. Je nějaký místo, který vyloženě se ti strašně líbilo, anebo jsou nějaký místa v Americe, který ještě chceš navštívit? Tak určitě tak příští rok vlastně budu mít tu svoji promoci, přijíždí rodina, kamarád, takže poletíme do New Yorku. Já si myslím, že New York je na tom bucket listu spousta lidí a vlastně kdybych měl říct, tak bych nejradši letěl domů hnedka za svoji přítelkyní, ale když už teda přiletí rodina, tak jsme se rozhodli, že pojedeme do New Yorku. Já si myslím, že Big Apple, jak se přezdívá New Yorku, je teda samozřejmě jako krásné místo a tam se určitě těším na Manhattan, na Times Square, takže New York, ale samozřejmě v plánu v budoucnu mám i klidně procestovat trošku nějaký round trip po Americe, road trip, takže určitě těch míst je spousta. Jo, tady jako několik desítek států, který mají několik neuvěřitelných lokalit, který stojí za to vidět a do budoucna určitě já se do Ameriky budu vracet a chci toho vidět určitě víc než doteď. Super, sám můžu potvrdit, že New York je skvělý na návštěvu. Je něco jiného tam bydlet a žít, ale na návštěvu určitě to doporučuji všem, aby to viděli. Poslední otázka, Martine, kdyby si mohl sdělit nějakou radu dalším generacím, který budou přicházet sem do Ameriky a přemýšlí třeba, že by chtěli to spojit se sportem, se studiem tady v Americe a samozřejmě váhají, neví přesně, jak tady tím celým začít. Co by si jim poradil, na co by se měli podívat, co by si jim dál předal ze svých zkušeností? Určitě bych řekl, nesnažte se to všechno zařídit sami. Jsou tady lidi, kteří vám s tím dokážou pomoct. Samozřejmě není to reklama, ale pan Kubík nám neskutečně pomohl mně i naší rodině, protože prostě jdete do země, do státu, do Spojených států, kde absolutně nikoho neznáte, nevíte, co od toho čekat a potřebujete prostě nějakou oporu, nějakou pomoc, abyste se v tom dokázali orientovat, abyste v tom neměli, řekněme, guláš a aby to mělo nějaký smysl. Takže o toho tady pan Kubík já můžu jenom sdělit neskutečně pozitivní zkušenost s ním a myslím si, že to je to velké doporučení, že vlastně nebojte se ho kontaktovat, na cokoliv se zeptat, on vám určitě se vším pomůže a nasměruje tu vaši cestu do Ameriky. Jako dělat to sám a snažit se dostat do Ameriky sám je strašně těžká záležitost. To můžu potvrdit, že tohle nebylo domluvený, tady ta reklama, takže my Martin taky toho si vážím. A samozřejmě děkuju, že jste to mohli dokoukat až sem a děkuju Martinovi za tvůj čas a držíme palce, aby poslední semestr graduace všechno dopadlo dobře a hodně štěstí se vším ostatním. Díky moc, Martine. Taky děkuju.